Takže já všechny zdravím u svého dalšího videa, jelikož je pyrotechnická sezona v plném proudu, tak jsem se rozhodl, že si dneska odpalíme 10 nejoblíbenějších petard od e-shopu Pyro.sr. Takže všechno, co tady vidíte, jsou petardy, které se nejvíc prodávají, takže vlastně takové vaše nejoblíbenější. Takže dneska si to všechno odpálíme. A jelikož se nám Silvestr hodně rychle blíží, tak bych vám doporučil co nejdřív nakoupit. Samozřejmě nikde jinde než na e-shopu Pyro.sr. Za mě nejlepší e-shop, jelikož mají rychlé dodání, obrovský výběr, ke každé objednávce dávají dárek a dováží jak do Česka, tak i na Slovensko. Takže běž do popisku, budeš tam mít odkaz a určitě nakupuj. A teď si myslím, že už můžeme jít postupně na odpal těchto petard. Vůbec nejoblíbenější a nejprodávanější petardy jsou Doom Boom Nano. Není se taky čemu divit, jelikož za 12 korun máte 40 kusů petard. Balení má teda 9,6 gramů slože, což vychází na jednu petardu 0,24 gramů. A tyto petardy spadají do kategorie F2, takže jsou prodejné od 18 let. Podíváme se dovnitř, určitě to sice každý z vás bude znát, ale jsou to prostě takové malinké petardy, takže Doom Boom Nano, jdeme na odpal. Jo, jako za ty peníze si myslím, že úplně v pohodě. Samozřejmě, že od toho nemůžete čekat nějakou velkou ránu, ale za těch 12 korun na 40 kusů si myslím, že je úplná paráda, vůbec si není na co stěžovat. Jako druhé nejoblíbenější petardy tady máme Doom Boom Micro. Balení, které stojí 17 korun, obsahuje 25 kusů takových větších petard trošičku, je takový větší bracha těch Doom Boom Nano a obsahuje teda jedna petarda 0,35 gramů. Teď už jdeme teda na odpal petardy Doom Boom Micro. Možná trošičku nějaký rozdíl tam byl, ale za mě se teda upřímně víc vyplatí Doom Boom Nano. Ale pokud chcete něco trošičku silnějšího, tak Doom Boom Micro vůbec není špatná volba. Jako další tady máme petardy Pico Pirat. Jsou to vlastně úplně snad nejmenší petardy, které si můžete představit. V takovém malinkém balení je 60 a jedna petarda obsahuje 0,06 gramů slože, což je fakt jako nic. Tak jo, petarda Pico Pirat. No, takové malinké prdnutí, ale jako na to, kolik to má slože a kolik to stojí, tak vůbec si není na co stěžovat. Jako další, tady máme bouchající koberec, 5x70 ran. Za mě by tohle mělo být na druhém místě hned po Doom Boom Nano, protože tohle je úplně parádní věc. Stojí to jenom 29 korun, v balení máte 5 koberečků, každý má 70 ran, takže dohromady 350 petard. A na to, jak to jsou malinké petardičky, tak ty rany vás překvapí, pokud jste to ještě neměli, takže za mě je tohle fakt top věc. Tak jo, kobereček 70 ran, jdeme na to. Takže kobereček nám dohořel, za mě fakt jako jedna z nejlepších věcí, co za ty peníze můžete koupit, takže pokud jste neměli, určitě doporučuju, tohle fakt každý musíte vyzkoušet. Tak jako další tady máme petardy Pirat, což je vlastně stará známá legenda. Neznám člověka, co by Piratky neznal. V balení je teda 100 kusů, na Pyro SR stojí 64 korun. Řadí se do kategorie F2, takže prodejné od 18 let. A máte tak by v takových dvou sáčcích po 50 kusech. Na balení je tam 19 gramů slože, což znamená, že jedna petarda má 0,19, což je ještě míň jak Doom Boom Nano, což je hodně zajímavé, ale střílí to víc, no, takže jednu si vytáhnu a půjdeme si ji odpálit. Tak Pirátek je připravený, jdeme si ho odpálit. Tak to bylo mega silné, to jsem ani nečekal, abych řekl pravdu. Na tu slož a na tu cenu si myslím, že je hodně slušné, takže určitě doporučuju. Na dalším místě se umístily petardy Bomb, což jsou vlastně taky staré legendy, určitě každý z vás zná. Sice prošli několika úpravama, nakonec na 0,49, ale musím říct, že na půl gramu to střílí hodně slušně, takže vůbec bych neřekl, že to jsou nějaké špatné petardy. Samozřejmě dřív to bylo úplně něco jiného, ale vůbec to není zlé, takže balení teda 20 kusů stojí 58 korun, jak jsem říkal, jedna petarda obsahuje půl gramu slože, a řadí se to do kategorie F3, takže prodejné od 21 let. Tak jo, petarda Bomb, jdeme na to. No, nevím, jak to z toho videa půjde slyšet,
Ale jako na půl gramu si myslím, že je hodně slušné. Na dalším místě se umístili petardy EC05 Widowmaker, to kupuju už několik let po sobě a to prostě nesmí chybět. Takže stojí 99 korun, v balení máte 30 kusů a jedna petarda obsahuje 0,35 gramů. Tady to jde vidět na té jedné. A řadí se teda do kategorie F3, takže taky prodejné od 21 let. Jdeme si je rozbalit. V balení jsou teda tři takové sáčky po 10 petardách. Jednu si teda vytáhneme. A jsou to takové malinké, fakt jako kvalitně zpracované petardy, jak jsem říkal, 0,35 gramů. Tady to můžete vidět. Takže jednu si to připravíme a jdeme si ji zapálit. Tak jo, EC05 je připravená, můžeme pálit. Ty kokos, tak to bylo silnější než bombka normálně, na to, že to má o 0,15 gramů míň. Jako fakt hodně slušná rána, určitě doporučuji EC05, to prostě nesmí chybět. Jako další tu mám petardy Dumbum 2G+, což vlastně jak vyšlo, tak to mělo doopravdy více jak 2 gramy, ale teďka se to jmenuje 2G+, a jedna petarda obsahuje jenom 1 gram. Takže já nevím, no, upřímně si už nepamatuju, jak to střílí, každopádně řadí se to do kategorie F3, takže opět prodejné od 21 let. Pak vám dopíšu, kolik to momentálně stojí, protože to jsem si bohužel nezapamatoval, ale můžeme si vytáhnout teda jednu petardu, podíváme se na to. Takový krátký knot barevný a jinak máme vyplně ze sadry. Tak jdeme na odpal Dumbum 2G+, která má 1 gram. To bylo tak srovnatelné s tou EC05. Ty nové knoty efektové se mi celkem líbí, ale musím říct, že jsem fanoušek těch starých, jak to udělalo záblesk před výbuchem, to bylo daleko lepší. Ale rozhodně nemůžu říct, že by to bylo nějaké špatné. Deváté nejoblíbenější petardy jsou Dumbum 30 kusů, které mají teda 0,2 gramu na kus. Tyhle vyšly zhruba před 3 lety, dělali jsme si recenzi, od té doby jsem je neskoušel, takže jsem zvědavý, jestli za tu dobu se změnili, protože upřímně nějak mě neoslovili. Vytáhneme si jednu. Petarda teda vypadá takhle, taková malinká. A řadí se opět do kategorie F3, takže prodejné o 21 let. Tak jo, Dumbum P6A14. Opět jste mohli vidět takový ten efektový knot. A rána srovnatelná zhruba s pirátkem, o něco silnější možná. Na 10. místě se umístili petardy Dumbum Mini, které taky prošly několika úpravama, dřív to byly fakt extrémně silné petardy. Tyhle musím říct, že jsem taky asi ještě neměl, jedna obsahuje 0,41 gramů slože. Balení obsahuje teda 24 kusů a stojí na e-shopu Pyro SR 64 korun, takže si myslím, že je úplně super cena. Jednu jsme si teda vytáhli a můžeme si ji zapálit. Takže poslední petarda, Dumbum Mini. Tohle jsem popravdě nečekal, to bylo hodně slušné. To je jako fakt na 0,41 gramů úplně super. Takže tohle by bylo teda 10 nejprodávanějších petard na e-shopu Pyro SR. Za mě všechny petardy úplně super, nemůžu říct, že nějaká z nich by byla špatná. Takže určitě všechno doporučuju a jak jsem říkal, nakupujte co nejdřív, ať vám to stihne dojít do Silvestra a já se na vás budu těšit u dalších videí, mějte se fajn a čus.